Kapitola 7. Náplň síly. Člověk, který má ovládati svět, není člověk fyzický, ale duchovní. Zvířata přemnohá jsou větší a silnější nežli člověk, jenž by je nemohlo ovládati fyzicky, ale podrobí si je vyššími silami rozumovými, duševními a duchovními, jimiž jest opatřen. Co jest nemožno ve světě hmotném, možno bude v duchovním. Čím více člověk sebe poznává jako duch a dle toho žije, tím více převyšuje silou toho, kdo sebe zná jen jako hmotu. V náboženských knihách mluvívá se často o zázracích. Zázraky nejsou nikterak obmezeny na určitou dobu a místo, není zvláštního věku pro zázraky. Co v dějinách bylo možno kdysi, i dnes ještě lze dokázati těmiže zákony a silami. Bytosti vykonavší zázraky nebyly vyšší nežli člověk, ale pochopivše, že jsou jedno z nejvyšší bytostí, stali se schopny, aby jimi působily vyšší síly. Co však jest zázrak? Jest to něco nadpřirozeného? Jen do té míry, pokud jest více než přirozené, totiž více než to, co se člověku zdá přirozeno, ze stavu obyčejného. Zázrak jest prostě událost tohoto druhu. Člověk dochází poznání, že jest vpravdě jedno a totéž jako moudrost a moc, jež proniká vše, a takto stává se mu možno, že postihuje zákony vyšší než ty, o nichž ví člověk obyčejný. Těchto zákonů pak užívá. Lidé vidí úspěch, a ježto síla jejich svírána je s těsnými pouty. Nazývají to zázrakem a mluví o tom, kdo podle mínění jejich nadpřirozené skutky vykonal jako o bytosti nadpřirozené. Avšak oni také sami jsou takovými nadpřirozenými bytostmi a mohli by konati tytéž skutky nadpřirozené, kdyby chtěli zjednati k sobě přístup poznání těchže zákonů a takto nabyli těchže schopností a sil. Třeba zmíníte se, že čím více v rozvoji lidstva pokračujeme z nižšího stupně na vyšší, z hmotnějšího na duchovnější, tím jistěji to, co bylo nadpřirozeno včera, stává se obyčejné a přirozené dnes. Rovněž to, co dnes jeví se nadpřirozeným, zítra bude přirozené a tak po všechny časy. Avšak jestliže někdo poznav síly vyšší a vyniknuv nad ostatní koná skutky, jež zdají se nadpřirozenými, může to i jiný, neboť každá síla, již nabyla jedna lidská duše, jest dostupná i jiným. Tytéž zákony působí v každém životě. Mohu být i člověkem plným síly, avšak i chabosti. V tutéž chvíli, kdy člověk živě pozná, že může být i něčím vyšším, stává se jím a není pro něho jiných hranic, než které sobě sám dává. Slýcháme dnes tolik o okolí, o prostředí, avšak považme, že nikdy nemůže okolí učiniti člověka, nýbrž že člověk vždy má míti vliv na své okolí a že také vždy vliv míti může. Pochopíme-li to, uznáme také, že přečasto není ani třeba vyjít ven z určitého okolí, poněvadž můžeme a máme na ně ještě působiti, avšak silou, již chováme v sobě, můžeme na věci mít takový vliv a je proměňovati, že ve starém okolí máme zcela nové možnosti působení. Totéž platí o dědičných rysech povahy a vlivech. Slýcháme často dotaz, lze-li i ty překonati, ale tak může se tázat jen ten, kdo sama sebe nezná. Věříme-li a žijeme-li dle toho, že je překonati nelze, pak jest ovšem velmi pravděpodobno,
že potrvají. Jakmile však poznáme svoje pravé já a tím i mohutné síly v nás, síly rozumu a ducha, pak budou také zhoubné dědičné rysy a vlivy oslabovány a zmizí tím rychleji, čím více tyto síly poznáme. Ovšem život přemnohých probíhá daleko pod hranicí toho, co jim je možno. Avšak jen proto, že stále vydávají osobnost svoji jiným. Chceš býti ve světě nějakou silou? Budiš svým. Nepočítej se k nějaké libovolné třídě. Nedej se zařadit do třídy lidí z druhé ruky, lidí, jejichž heslem jest ostatní praví. Svoji osobnost, jež jest zdrojem nejvyšší tvé síly, neobětuj zvyku a konvenci, jež děkují za svou existenci tomu velikému davu lidí, již nemají dosti síly, aby osobnost svoji projevili, již dali se rozvařiti na hatlaninu koncesí, kterou jeden z největších spisovatelů našich nazývá hlavním znakem naší moderní společnosti. Vzdáš-li se takto své individuality, posílíš jen tento protivný stav a budeš otrokem. Zakrátko přestanou si tě vážiti i ti, jimiž chtěl si se tím zalíbiti. Opatruješ-li svoji osobnost, budeš vladařem a budeš-li své moci užívat i moudře a šetrně, přispěje tvůj vliv a tvoje síla k tomu, že poměry ve světě se napraví a ozdraví. A lidé budou o tobě smýšleti výše a budou si tě více vážiti, než projevíš-li slabost a budeš-li přináležeti k oné hatlanině koncesí, k níž tolik lidí přináleží. Budeš mít vliv na všechny třídy lidí. Veliký rek získá pro sebe všechny třídy, i nejkrajnější póly společnosti. Až jak se říká, i psi uvěří v něho. Abys byl svůj, jest to jediné, co má cenu, jediné, co ti může stačiti. A nemohlo by však být je snad prospěšnou politikou nechat se někdy ovládat svým okolím? Jedině prospěšnou politikou pro tebe jest za prvé a naposled, abys vždy byl svůj. Především vždy buď věren sobě. Dáme-li se vést jen nejvyšším a život svůj ovládat jen touto násadou, pak neovládne nás ani strach veřejného mínění, ani strach z nesouhlasu jiných a můžeme být jisti, že jest nejvyšší na naší straně. Přičiňujeme-li se nějak zavděčiti se jiným, nikdy se jim nezavděčíme. A čím více se vynasnažujeme, tím nerozumnější budou jejich nároky. Jak vésti svůj život jest věc, jež týká se jen tebe a necháš-li na sebe odjinud působiti a dáš-li se tlačiti v určitý směr, pak si na cestě nepravé. Najdeme-li v sobě království své a svoje ústředí v nekonečném, budeme sami sobě zákonem. Římanům 2.14. A pak také budeme moci ostatním vyjeviti zákony vyšší, než jsou ty, jichž poslouchají a jejich sluhy jsou. Když jsme našli ústředí, jeví náš život onu krásnou prostotu, jež jest kouzlem a zároveň mocí osobnosti skutečně veliké. Přestává i všeliký schon po vnějším dojmu, jisté to znamení slabosti a nedostatku vrozené síly. Schon po efektu dnes tak obecný je znamením, že někde něco chybí. Mimovolně představujeme si člověka jedoucího na koni, jemuž uřezal ohon. Ví, že sám pozornost na sebe nijak neupoutá a proto uřízne koni ohon, aby jeho nepřirozeným a nápadným výjevem vzbudil pozornost, již on sám vzbuditi nemohl. Kdo chytá se vnějšího dojmu, toho mají ostatní spíše za blázna, než on je. Člověk skutečně moudrý
prozíravý vidí všechny důvody a pohnutky lidí, s nimiž se stýká. Veliký jest ten, kdo jest od přirození tím, čím jest, a nám nepřipomíná nic jiného. Na pohled konají málo muži a ženy, vědoucí o skutečných a pravých silách svého nitra, ve skutečnosti však konají mnoho. Konají na pohled málo, ježto pracují s vyššími silami. To však jest právě důvod, že konají tak mnoho. Jsou v tak těsném svazku s nekonečnou mocí, že ta za ně působí a odpovědnost přejímá. Jsou skutku bezstarostní, poněvadž jimi působí moc nekonečná a oni prostě jsou jejími pomocníky. Tajemství nejvyšší síly záleží v tom, že spojujeme zevnější prostředky se silou působící znitra. Jsi malířem? Budeš velikým a ne prostředním malířem, zjednáš-li této vnitřní síle průchod. Není vyšších inspirací, jež bys mohl vytvářeti, než jsou ty, jež k tobě přicházejí tvojí duší. Avšak otevři také svoji duši nejvyššímu zdroji všech inspirací. Jsi řečníkem? Či více budeš v souladu s vyššími silami, jež skrze tebe mluví, a s nimi budeš spolupůsobiti, s tím větší silou budeš lidi uchvacovati a je vést. Užiješ-li pouze prostředků fyzických, nebudeš nic než demagogem. Když v létě můj stan anebo moje přístřeší stávaly na kraji anebo uprostřed lesa, často procital jsem časně z rána za rozednění a ležel na lůžku. Zprovu bylo ticho. Pak jsem tam nějaké zatiknutí. Když barvy dne se poznenáhlu procitaly, bylo to stále silnější, až konečně jakoby celý les rozespíval se velikým sborem. Ku podivu. Zdálo se, jakoby v této zázračné symfonii pěly i stromy, každé stéblo trávy, křoviny, nebe nahoře a země dole. Naslouchaje, myslel jsem, jaké by to bylo studium pro zpěváka, kde bychom se mohli učit i od ptáků, kde bychom se mohli otevřít těmže silám a jimi se dali proniknouti, jaké bychom mohli míti pěvce, jak by uchvacovali lidi. A můžeme je míti. Jsi spisovatelem? Pomysli, že jest jenom jediné veliké pravidlo pro úspěšné tvoření literární. Hleď do svého srdce a piš. Buď pravdivý, nebojácný a věren tomu, co ti nitro nakazuje. Pomysli, že žádný autor nemůže nic napsati, co by stálo za více než on sám. Chce-li napsati něco cennějšího, musí teprve sám být i cennější. Jest jen svým vlastním tajemníkem a vpisuje do knihy své vlastní já. Nemůže do ní vložit více, než obsaženo v něm samém. Je-li velikou osobností, rozhodných předsevzetí a hlubokého citu, vždy otevřen nejvyšším inspiracím, pak v jeho knihu přejde něco, co nelze podrobněji vyložiti a dá jí sílu tak živou, že každý čtenář nabude těch se inspirací, jež autor přijal a dále odevzdal. Co jest mezi řádky, bývá mnohem více, než co jest v řádcích. Jest to duch autora, z něhož tato síla vychází. Přidává 25 anebo 30% hodnoty, jimiž kniha jeho nadprůměr vynikne, a ono 1%, jimž stává se jedinou ze 100, která má úspěch, kdežto 99 ostatních nedočká se druhého vydání. Táž duchovní síla, jež veliká osobnost ve svoji knihu vpraví, zjednávají vždy tak rychle nové čtenářstvo, neboť jediná cesta, kterou se kniha šíří, jest konečně přece jen od úst k ústům a jen takto nabývá velikého kruhu. Jen z toho důvodu, že se jemu samotnému stala drahou, kupuje tak mnohý knihu v mnoha výtiscích, aby ji rozdal.
Dobrá báseň, praví Emerson, putuje celým světem, chytá se rozumných lidí, jež ji čtou s radostí a doporučují ji rozumným známým. Tak to zajímá moudré a šlechetné duše, vyslovujíc a potvrzujíc jejich nejtajnější myšlenky a jejich sympatii sama se uveřejňuje. Autor, který takto smýšlí, nepíše s předsevzetím, aby kniha jeho náležela literatuře. Nýbrž má jen jedinou myšlenku: proniknout lidem k srdci, dát jim něco živého a cenného, co by jejich život zvýšilo, obohatilo a zkrášlilo, co by jim přispělo dosít si vyššího života a tím vyšších sil a vyšších radostí. A přečasto podaří-li se mu proniknout lidem k srdci, kniha pak sama od sebe k literatuře patří. A mnohem lépe, než když se k tomu původně mířilo. Kdo však se bojí opustiti vyšlapané cestičky, kdo se dává sevříti libovolnými pravidly, obmezuje tím vlastním síly tvůrčí. Moje kniha, praví jeden z největších našich moderních spisovatelů, má býti okořena vůní smrčin a proniknuta bzučením brouků. Vlaštovka nad mým oknem nechť také do mého hnízda zanese ve svém zobáčku pírko a stébelko slámy. Dobře máš, moudrý muži. Mnohem raději vůni smrčin a bzučení brouků, než aby z knihy trčela pravidla, jež malí lidé vybrali ze spisů několika velkých a nebojácných spisovatelů svého druhu a z nich zpracovali rukověť rétoriky. K ničemu není člověk takový, jemuž záleží jen na tom, aby něco udělal právě tak, jak to udělal již jiný, který nevidí, že je dnes nový den. Na obvinění Shakespearea, že čerpal z různých pramenů, praví Landor. Byl však přece původnější než jeho originály, dechl na mrtvoly a vzkřísil je. Takového druhu jest muž, jenž nejde kupředu vyšlapanými cestami světa, nýbrž přiměje svět, aby kráčel po cestě jeho. Lépe býti spolupracovníkem nejvyššího, čím doslova býti mohu, než otrokem názorů kritikových anebo pravidel sestrojených nějakým rétorikem. Přece bych lidem rád něco dal, co by jim usnadňovalo boje, každý den znovu podstupované. Rád bych jim dal tu malou radost, tu malou naději, něco, co by tohoto nemyslivého muže učinilo myslivějším, dobrotivějším a šlechetnějším. Něco, co by dřímající síly oné bázlivé, váhavé paní probudilo, aby nabyla neodolatelného vlivu a užasla sama nad sebou. Něco rád bych dal, aby všichni poznali, že každá lidská duše jest vpravdě božská, aby každý poznal, jaké jest jeho vlastní božství, jaké jest všechno bohatství, všechna sláva a všechna síla vlastní jeho duše. A podaří-li se mi to, může mi být naprosto lhostejno, zda mne kritikové chválí či haní. Haní-li mne, jest to jakoby praskot několika uslých větviček na zemi, zatímco vlažný jarní vítr mocným rozpětím táhne korunami stromů. Jsi knězem anebo vůbec učitelem náboženství? Osvoboď se od lidského díla, teologických dogmatů, jež odjakživa byly pro mnohé poutem a brzdou a jsou posud, a otevři se dechu božskému. A učiníš-li to, budeš jako ten, jenž učí. Moc maje a ne jako zákonníci. Matouš 7:29. Budeš číst méně proroky, ale za to sám budeš prorokem. Cesta je ti právě tak volná, jako byla jim. Narodil-li ses v Evropě nebo v Americe, jsi asi křesťanem. Býti křesťanem jest následovat učení Ježíše Krista,
žíti podle těchže zákonů jako on, zkrátka žíti životem Kristovým. Základní pravdou jeho učení však byla vědomá jednota člověka s Otcem. Že jednotu tuto dokonale uskutečnil, to učinilo z něho Krista. Tím nabyl oné síly, již měl, a mluvil, jako posud nemluvil člověk žádný. Nic neosoboval si, co by stejnoměrně nepřiznával všem lidem. Veliké skutky jeho nebyly nic výjimečného, ale přirozenými a nutnými následky jeho vlastní bytosti. Říkal o nich, že jsou v souhlase s nezměnitelnými řády, nikdy z nich nečinil svoje zvláštní výkony, nýbrž vydával je za účinky té výsosti ducha, jejíž může každý dostoupiti, jen když chce. Kdož věří ve mne, skutky, které já činím, i on činiti bude a větší než ty činiti bude. Jan 14:12. Sám pravil, že jest učitelem a zastavatelem pravdy, avšak nic neučinil, aby ukázal svoje božství. Jeho život a vítězství zahájily novou epochu v dějinách lidstva. Přinesl na svět nový a dokonalejší ideál a když oni 3 učedníci, jež mu byli nejblíže, podstatu tohoto nového života, byť ne zcela dokonale, poznali, padli na tváře své a báli se velmi z úcty a obdivu. Matouš 17:1-6. Ježíš dosáhl dokonalé jednoty s Otcem, měl všechny okolnosti života svého i svoji smrt úplně ve své moci. Ukázal nám veliké zákony, tytéž pro nás, jako pro něho. A dal nám ideál života, jakého bychom bez něho neměli, který však zde a nyní uskutečňovati musíme. Jeden zvítězil nejdříve. Po něm mohou zvítěziti všichni. Veliký zákon spojení s Otcem, vyhledav nejprve sám pro sebe a ukázav jej pak i jiným, stal se asi největším vykupitelem světa. Avšak nezaměňuj jeho osobu s jeho učením. Tohoto omylu dopustili se stoupenci skoro všech velikých učitelů. Hlásal-li posud mrtvého Krista, prosím tě pro lidstvo, pro Krista, pro Boha, neokrádej více lidi o jejich čas a neplýtvej svým vlastním. Nedávej lidem kamení místo chleba, mrtvou písmenu místo ducha živé pravdy. Však on sám pravil, nechť mrtví pochovávají mrtvé své. Matouš 8:22. Odluč se od nich, uč, jako učil Ježíš, živý Kristus. Uč, jako učil Ježíš, Kristus v tobě. Poznej to ve vší přenádherné kráse a moci. Poznej to, jako Ježíš poznal. Pak budeš také mocným kazatelem. Pak i přivedeš mnohé k poznání témuž. To jest ta drahá perla, o níž Ježíš mluví. Matouš 13:46. Kazatelé, před nimiž z kostela prchají, jsou ti, jejichž duše nepocítila posud závanu živého ducha, jenž proudí učením Ježíšovým a jež proto podávají lidu místo živé pravdy staré formule, dogmata a spekulace. Hlavní činností jejich zdá se býti připravovat lidi na smrt. My však potřebujeme mužů, jež by nás učili, jak žíti, neboť nejprve jest život a pak smrt. Jisto jest, že víme-li, jak žíti a svůj život podle tohoto vědění zařídíme, pak i smrt nastane nejjednodušejším způsobem a jen touto jedinou cestou k ní dospějeme. Ježto jsou lidé již omrzelí, že stále dostávají slupku místo jádra. Proto jsou kostely naše prázdné a mnozí krátkozrací proto soudí, že náboženství vymírá. Náboženství vymírá? Jak může něco zemřítě, než se narodilo? O většině lidí platí,
že u nich náboženství teprve nyní se zrodilo, či lépe, že teprve nyní procitují k živému náboženství hodnému pro skutečný život. Teprve nyní nad mrtvou literou pronikáme ke skutečnému, živému duchu. Náboženství vymírá? Nemožno na to jen pomysliti. Náboženství jest právě tak částí lidské duše, jako duše jest částí Boha. Pokud trvají, náboženství nemůže vymříti. Ovšem lecos, Bohu dík, vymírá, co jest jen dogmatem, formulí, ceremonií, rituálem, pouhou literou, co za náboženství bylo pokládáno. A jak třeba spravedlivě přiznati, poctivě za ně pokládáno bylo. Vymírá dvojím způsobem. Mnozí lidé jsou tím tak přesyceni, ano tak již zhnuseni, že vědomě raději nechtějí nic, než tento druh náboženství, odvrhují je, jako strom svrhuje listí, když se blíží zima. Vedle nich jsou zástupy lidí, v nichž se hýbe božský duch, jež Krista objevují v nás ve vší jeho nedostižné kráse a spasitelné moci. A tento nový život vytlačuje starý, jako na jaře nový život, probudivší se ve stromě, svrhuje staré mrtvé listí, jež přes zimu vyseti zůstalo. Tak se uprázdňuje místo pro nové. A je to pohled zajímavý a okouzlující, kterak všude odmítáno jest uvadlé náboženství. Kdyby na místo těch, jež lid vyhánějí z kostelů, dávajícemu kameny místo chleba, slupky místo jader, plevy místo pšenice, postavili se tam jen na krátký čas muži přístupní vyšším zjevením a v nich žijící, umlklo by mluvení, že náboženství vymírá. Na místa o něch měli by nastoupit i tací, jež pocítili dech božského ducha a tudíž mohou hlásat i poselství nejvyšší hodnoty a nejvyšší důležitosti a mohou poselství to také vyslovit s takovou krásou a s tak úchvatnou silou, že všechny duše zaujmou. Pak budou nabity kostely, v nichž dnes sedí několik tuctů lidí, pak tam nebude ani místa pro všechny, jež by dovnitř chtěli. Nám netřeba posud ještě nových zjevení, ale v těch, jež už máme, objevme živého ducha. Pak, ne však dříve, až budeme připraveni, přijdou zjevení nová. Čeho jest třeba lidské duši, praví J. Pulsford. Ne kázati staré náboženství, byť sebevýmluvněji, nýbrž duchem božím je provanouti, rozzářiti a uchvátiti, žhavěji a prudčeji, než kdy pocítila. Zapřel bych vlastní zkušenost, kdybych nedosvědčil, že tento božský dech ovane duši právě tak, jako červnové jitro, život země. Stromy nedýší tak volně a nerozkládají se tak nádherně v tomto jitřním vzduchu, jak by lidská duše vlohy svoje rozvíjela pod tímto dechem božským. Nic tak mocně nepohání vnitřní ústrojí duše. Celý člověk okřívá, jeho smysly a dojmy, jeho rozum, jeho touhy a jeho obraznost jsou jako znovuzrozeny. Proměnění jest větší, než sám se nadál, žasne, jaké síly v něm tento duch rozpoutal. Cítí nevyslovitelné a jest přesvědčen, že budoucnost připravila mu nepomyslitelná překvapení. Jest jenom jediný zdroj síly ve všem. Nechci malířem, řečníkem, hudebníkem, spisovatelem, učitelem náboženství. Poznej, že tajemstvím síly jest působiti v takovém svazku s nekonečnou mocí, aby skrze tebe mohla nepřetržitě účinkovati a se projevovati. Nepodaří-li se ti to,
Nepodaří se ti vůbec nic. Nepodaří-li se ti to, pracuj, jak pracuj, práce tvá bude vždy výkonem 3. nebo 4. řádu. Snad někdy 2., ale dojista nikoliv 1. Bude ti naprosto nemožno v čemkoliv dospěti mistrovství.